CNN Prima News. Ministr kultury Martin Baxa ve vyostřené diskuzi v dnešní partii obvinil poslance SPD Radka Rozvorala z šíření dezinformací. Ty prý mají v lidech vyvolat protiuprchlické nálady. Poslanec SPD nařčení odmítl a zdůraznil, že stát nesmí pomáhat uprchlíkům na úkor českých občanů. Jestli něco vám opravdu jako mám za zlé, a říkám za zlé, je způsob, kterým vy jako šíříte dezinformace a rozviřujete ve společnosti věci, které nejsou jako pravdivé. Takhle se ministr kultury obul do poslance SPD Rozvorala. Osočil ho z toho, že jeho strana vyvolává v lidech dojem, že kvůli pomoci Ukrajincům na tom tratí Češi. My nepřiléváme oheň do ohně. My akorát říkáme, že pojďme pomáhat uprchlíkům z Ukrajiny, válečným uprchlíkům z Ukrajiny, hlavně ženám, dětem, důchodcům. Ale no tak jiní tady nejsou, že? Nesmí se to dotknout, našich českých občanů. Rozvoral se také pozastavil nad tím, proč se Ukrajincům pomáhá plošně, když do Česka míří lidé z oblastí, kde se nebojuje. Ty lidé, kteří nejsou ve válečné zóně na západě Ukrajiny, tak prostě tam válka není, tak proč by ti lidé chodili k nám? Prosím vás, z jakého důvodu? Aspoň, i Kyjev dává dohromady. Já bych se musel stydět, ano. Abych jako tady vykládal to, že budeme studovat, jestli je někdo z Mariupolu, který je rozbombardovan, nebo jestli je někdo z vesnice vedle, kde zrovna bomba nedopadla. Protože to, co vy říkáte, je přesně takovéhle, jako promiňte, ale hanebné konstatování, který tady jako rozvěřujete věci. Pirátskému poslanci Jakubovi Michálkovi zase vadí, že opozice zobecňuje některé situace týkající se ukrajinských uprchlíků. Přišlo sem nějakých 300 tisíc lidí. Z toho tady máme, já nevím, jestli 30 lidí, kteří v uvozovkách dělají bordel, a 20 lidí, kteří přijeli v bavorácích. Takže statisticky. Pravděpodobně ty obě skupiny budou asi větší, ale malinkatá číslička. A jestli někdo vezme tyhle ty maličkaté extrémy a udělá z nich velký příběh na své sociální sítě, kde to prezentuje prostě dalším milionům lidí, Čechů, tak je to skutečně jenom snaha vyvolávat nenávist a zášť. Podle poslance Nachera z hnutí ANO se zobecňování a neférovosti dopouštějí i vládní strany. Jak to říkal kolega Michálek, je vidět 20 bavoráků a zobecňuje se to. A já s tím souhlasím a já zároveň říkám, mě zase vadí ta generalizace, že když někdo kritizuje, že vláda neudělá nějaké opatření třeba ve vztahu k tomu, k té spotřební dani nebo k DPH u těch pohonných hmot, tak automaticky zase je tam generalizováno. Řeč přišla i na novou vládní kampaň, která chce bojovat proti dezinformacím. Vláda podle svých zástupců nechystá žádné zákony omezující svobodu slova. Kampaň mimo jiné vyzývá lidi, aby nahlašovali závadné příspěvky. Opozici ale není jasné, jak chce vláda vyhodnocovat, které příspěvky jsou závadné a které ne. Jakub Říha, CNN, Prima News.